Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Ježíš řekl, já jsem pastýř dobrý. Dobrý pastýř dává za ovce svůj život. Kdo je najatý za mzdu a není pastýř, a jemuž ovce nepatří, jak vidí přicházet velká, opouští ovce a dává se na úček, a velký je uchvacuje a rozhání, vždyť kdo je najatý za mzdu, tomu na ovcích nezáleží. Já jsem dobrý pastýř, znám svoje ovce a moje ovce znají mne. Jako mne zná otec a já znám otce a za ovce dávám svůj život. Mám i jiné ovce, které nejsou z tohoto ovčince. Také ty musím přivést a uposlechnou mého hlasu a bude jen jedno stádce, jen jeden pastýř. Proto mě otec miluje, že dávám svůj život a zase ho přijmu naspátek. Nikdo mi ho nemůže vzít, ale já ho dávám sám od sebe. Mám moc život dát a mám moc ho zase přijmout. Takový příkaz jsem dostal od svého otce. Slyšeli jsme slovo Boží. Tady Ježíš několikrát říká, že dává za ovce svůj život. To není věc obyčejná. No protože pastýř, když má ovečky, vlastní ovce, nějaké stádo, no tak vlastně samozřejmě pečuje o ty ovce, vede je, dává jim dobrou pastvu, vede je k pramenům, aby se napíli. No ale on taky z toho něco má. Má vlnu, má mléko a taky i má maso. Jo? Prostě ovečky přece jsou taky k tomu. Občas nějakou ovečku porazí a nají se on a jeho rodina a třeba další osoby. Čili to ovce dávají život jemu. Možná říct, ovce jsou pro pastýře živobytím. A Ježíš říká, já jsem dobrý pastýř, dávám za ovce svůj život. Jak tedy tomu rozumět? Vůbec je to možné? No kdybychom my dávali za své zvířata svůj život, to nebylo by dobrý. To nebylo by dobrý. Náš život, ono má větší cenu. Nikdo se neobětuje za nevím, pejska, kočku. Jak tedy tomu rozumět? I to Ježíš několikrát vlastně toto říká. Já dávám život za ovce. No především jako je potřeba, abychom si uvědomili, že mezi námi a Bohem je velký rozdíl. I že to vlastně není možné, aby Bůh dal život za nás. V tom smyslu není možné, a my víme přece, že se to stalo. Co to já říkám, někdo se jako zeptá. Není možné v takovém smyslu lidské logiky a ve smyslu takové přirozenosti. Že Bůh, který je nad námi, který je naším stvořitelem, kterému patří všechno, aby on dal život za nás.
On ani nemůže dát život, nemůže zemřít za nás, protože je Bohem. Ale v tom vlastně je to ten příchod Božího syna na zem, že on se stal člověkem. Je Bohem a stal se člověkem. A jako člověk vlastně může udělat i to, že může za nás dát svůj život. To už je možné. Už jeden člověk za druhého může dát svůj život. I to vlastně se stalo. I vlastně tady Ježíš to říká, protože mě Otec miluje, proto mě Otec miluje, že dávám svůj život a zase ho přejmu nazpátek. Nikdo mě ho nemůže vzít, ale já ho dávám sám od sebe. Mám moc život dát a mám moc ho zase přijmout. Když se díváme na Kristův kříž, když rozjímáme o jeho umučení, o jeho křižové smrti, o jeho zmrtvých vstání také, tak vlastně je potřeba, abychom neustále zněli nám tato slova, která jsme před chvíli slyšeli. Protože Ježíš, jeho smrt, to není jenom o tom, že prostě bylo nějaké spiknutí proti Ježíši a oni ho zavraždili, jo, velekněží a starší židovského národa, protože byl jim nepohodlný. Ano, samozřejmě, když se díváme na ty dějiny, to tak bylo. Ale když se díváme jenom lidským pohledem, je potřeba, abychom přece dívali se na tyto události vlastně v kontextu těchto slov. Nikdo mi ho nemůže vzít, ale já ho dávám sám od sebe. To znamená, že v tom ovšem vlastně Ježíš nadále zůstává panem. To znamená, že to není lidské rozhodnutí lidí, kteří se spikli proti Ježíši, že ho zprovodí ze světa. Ale v tom je i, nebo především, je to rozhodnutí Božího syna Ježíše, že on dá život, že on zemře za nás, místo nás. Taky i za ty, kteří ho na tento křiž přivedli. Podívejme se na evangelia. On tam je spousta okamžiků, kdy Židé nastávají na Ježíšův život. Kdy chtějí mu ublížit. Kdy chtějí ho třeba chytit na slově, aby ho měli o co obžalovat. Dáří se jim to? Ne. Chtějí se ho zmocnit, ale on ani nemusí utíkat. On třeba projde mezi nimi a vzdálí se jim. A oni nemohou nic udělat. Jak píše evangelista, protože ještě nepřišla jeho hodina. Protože on je panem. Nikdo mi ho nemůže vzít, ale já ho dávám sám od sebe. Ano, i kdy přišla hodina jeho utrpení, Ježíš taky o tom říká. Říká učedníkům, to vy si myslíte, že mi otec by nedal 12 zástupů andělů, aby mě bránili, aby mě z té situaci vytrhli? Přece on je Božím synem.
může udělat všechno. Ano, mohl i sestoupit z křiže. Ale vlastně, kdy přišla jeho hodina, on tehdy dává život. Dává život. Dávám život a zase ho přijmu nazpátek. V těchto slovech vlastně je i předpověď jeho zmrtvých vstání. Jeho vzkříšení. Mám moc život dát a mám moc ho zase přijmout. Možná nám v tom pomůže vlastně i to, že kdy je před svatým přijímáním, kněz bere hostí a říká slova, která řekl Jan Křtitel Ježíši, hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Hle, beránek Boží. On, pastýř, dobrý pastýř, se stává beránkem. Proto dobrý pastýř může dát svůj život za ovce. Dneska je Světový den modlitev za povolání a taky svatý otec, papež František, napsal poselství na tento den. Já nebudu číst celé, ale jistý úryvek chtěl bych přečíst. Ono, celý ten dopis, celé to poselství o svatém Josefovi. Druhým slovem, kterým se vyznačuje cesta svatého Josefa a jeho povolání, je služba. Z evangelií vyplývá, že Josef žil zcela pro druhé, nikdy pro sebe. Svatý Boží lid ho nazývá nejčistším snoubencem. Zdůrazňuje tak jeho schopnost milovat, aniž by si nechal něco pro sebe. Svou lásku osvobodil od čehokoliv sobeckého a tak se otevřel ještě plodnější službě. Jeho láskyplná péče prochází generacemi, jeho pečlivá ochrana ho učinila patronem církve. Je také patronem šťastné smrti. On, který dokázal zosobnit ve svém životě nezištnost. Jeho veliká láska, jeho veliká služba a jeho oběti však bylo možné pouze proto, že je podpírala ještě větší láska. I tady papež František cituje ten list Patris Corde, kterým vyhlásil rok svatého Josefa. Každé skutečné povolání se rodí ze sebe darování, které uzrává přerodem obětí. Také kněžství a zasvěcený život žádá tento typ zralosti. Tam, kde povolání k manželství, celibátu či panenství nedosáhne zralosti sebedarování a zastaví se u pouché logiky obětí, se namísto znamení krásy a radosti lásky může stát výrazem neštěstí, smutku a frustrace. Mně se ty slova velice líbí. Já je rozumím takto, že tady bylo použité slovo oběť, logika oběť. Já to rozumím ty slova takto, že vlastně my jsme v životě vezváni k tomu, abychom obětovali. Obětovali se za druhé. Ale bez lásky, bez větší lásky, vlastně to se může, to obětování, přerodit v to, že vlastně, že bude výrazem, jak píše papež František, neštěstí, smutku a frustrace. Čili
vlastně možno, že budeme za sebe, že budeme takovou obětí. A já se musím obětovat, nevím, za druhé. A nebude v tom radost, nebude štěstí. A papež František říká, že je potřebná, aby v tom byla láska. V každém povolání, či to v manželství, v celibátu, či panenství, kněžství. V každé naše, v každém životním stavu vlastně jsou situace, že něco musíme obětovat. Z něčeho musíme zrezignovat. Ale proč? Pro větší dobro. Ale když tam není láska, tak ta oběť vlastně může být vlastně výrazem neštěstí, smutku a frustrace. A když to je v lásce, tak je znamením krásy a radosti, lásky. Když někdo, kdo se rozhoduje pro kněžství, v římskokatolické církvi vlastně dobře víte, že kněžství je spojené s celibátem. Když vlastně se rozhoduje, tak mnohdy řeší vlastně otázku celibátu. Bez ženství. Je to oběť jakási. Jo? Taky pro mě to bylo docela důležité vlastně rozhodnout se proto, že nebudu mít manželku, nebudu mít děti. I kdybych vlastně zůstával jenom o tom, že já se tady jako, ano, něco vzdávám, něco obětuji, ale kdyby v tom nebyla láska, že vím proč. Proč to dělám? Proč toho se zříkám? Že vlastně dělám to i z lásky k Bohu, ale taky z lásky k lidem, ke kterým jsem poslány. Kdyby v tom nebyla láska, tak ano, nejpravděpodobně byl bych nešťastný, smutný, frustrovaný. Ano. Ale to se netýká samozřejmě jenom povolání ke kněžství, k zasvěcenému životu. A stejně přece i v manželství taky z něčeho rezignujeme. Rezignujeme z toho svýho pro společné dobro. Rezignujeme z toho, že říkáme, nazýváme nějaký svůj majetek, je to moje, k tomu, abychom nazývali, je to naše. A poslouží to nejenom nám, ale taky i našim dětem, dalším lidem. Oběť je spojena s naším životem. Kéž ale v tom všem, v tom obětování máme lásku. Po vzoru dobrého pastýře, který dává život za ovce. A on to rád dělá. Protože ví, že má moc i ten život přijmout, protože naplňuje ho láska. Amen.